Moje milované dítě, tato zpráva, kterou právě slyšíš, není náhodná. Vím, že jsi tady z nějakého důvodu. Možná se cítíš ztracený nebo máš pocit, že tvé modlitby zůstávají bez odpovědi. Ale já jsem tady, abych ti řekl, že jsem tě viděl. Viděl jsem tvé trápení, tvé slzy a tvé skryté boje. Jeremiáš 29:11 říká, neboť znám plány, které mám pro vás. Tyto plány jsou plné naděje a budoucnosti. Mysli na to, co tě dnes trápí. Jaké myšlenky a obavy ti nedávají spát? Jsem tu, abych ti připomněl, že nejsi sám. Tvé pocity jsou platné a já je chápu. Sdílej, co tě tíží, protože já slyším tvé tiché modlitby. Vím, že jsi unavený, ale věz, že já jsem tvůj útěk a síla. Jaké fardy nosíš, které ti brání v pokroku? Možná se ti zdá, že se tvá cesta zastavila, ale já tě chci ujistit, že čekání může být součástí tvého příběhu. Někdy je to v tichu, kdy se tvoje víra prohlubuje a tvoje srdce se připravuje na nové požehnání. Jsem s tebou v každém okamžiku, i když se ti zdá, že jsi opuštěný. Tvé čekání má smysl, protože já tě připravuji na něco velkého a krásného. Pamatuj si, že i když se zdá, že tvé sny jsou pohřbené a dveře zavřené, já stále mohu přinést obnovu. Ezechiel 37:14 říká oživení suchých kostí. Možná se cítíš jako suchá kost, ale já mám moc oživit to, co se zdálo ztracené. Jsem tady, abych ti pomohl znovu oživit tvé naděje a sny. Jaké sny jsi možná pohřbil? Jaké naděje jsi zapomněl? Já jsem ten, kdo vidí tvůj potenciál, i když ty sám ho nevidíš. Tvé srdce touží po obnově a já tě chci vyzvat, abys mi důvěřoval. Jaká je tvoje skutečná identita v Kristu? Není založena na tvých činech, ale na mé milosti, která tě obklopuje. Zůstaň se mnou, protože to, co ti chci říct dál, je klíčové pro tvou cestu. Jak můžeš důvěřovat Bohu v těžkých chvílích? Jak se můžeš naučit být poslušný a klidný, když nevidíš celou cestu před sebou? Věř mi, že tvé otázky mají odpovědi, které se postupně odhalí. Teď se připrav na to, co přijde, protože já mám pro tebe úžasné plány. A pokud si v srdci říkáte, modlete se za mě a pokračujte v modlitbách, protože to tolik potřebuji, dole uvidíte slovo odběr. Vidíte to? Chci, abyste na to klikli. V okamžiku, kdy kliknete na odběr, budete spojeni s tímto modlitebním řetězcem. A věřím, že Bůh navštíví váš život, váš domov a vaše srdce. Odkaz na darování najdete v komentáři. Možná se teď ptáš, co se stane dál. Jak můžu důvěřovat Bohu v těžkých chvílích, když se kolem mě všechno zdá být chaotické? Jak mohu najít klid a poslušnost, když se cítím ztracený? Tyto otázky jsou přirozené a já je chápu. Vidím tvé srdce plné obav a touhy po odpovědích. Jsem tady, abych ti pomohl najít cestu skrze tuto temnotu. Vím, že mnozí z vás nosíte fardost skryté, které vás tíží. Možná to jsou bolesti z minulosti, zklamání nebo obavy o budoucnost. To fardost mohou být těžké a často je skrýváme hluboko uvnitř, snažíme se před nimi utéct. Ale já jsem ten, kdo slyší tvé tiché modlitby. Já vím, co se děje v tvém srdci, i když to nedokážeš vyjádřit slovy. Pamatuj si příběh Mojžíše. On byl vyvolen, aby vedl svůj lid ven z otroctví, ale také se potýkal s pochybnostmi a strachem. Když se postavil před moře, nevěděl, jak dál. Ale já jsem mu řekl, zvedni svou hůl a jdi. A moře se rozestoupilo. Mojžíš důvěřoval mému vedení, i když neviděl okamžitou cestu. Ty máš své moře, které se zdá být nepřekonatelné, ale já tě vybízím, abys mi důvěřoval, i když nevidíš jasně. Možná se cítíš, jako by stál na okraji propasti, s nedostatkem víry, že můžeš udělat další krok. Ale já tě ujišťuji, že čekání a příprava nejsou ztracené. Já jsem s tebou v těchto chvílích. Jsem s tebou v té bolesti, v tom zmatku. Tvé srdce se může zdát unavené, ale já jsem ten, kdo ti dává sílu.
Když se podíváš na své sny, co vidíš? Jsou to jen vzpomínky na něco, co jsi kdysi chtěl, nebo vidíš budoucnost, kterou ti slibuji? Někdy se naše naděje zdají být pohřbené pod vrstvami zklamání. Ale já chci, abys věděl, že já jsem Bůh obnovy. Já jsem ten, kdo může vzít to, co bylo zdrcené, a udělat z toho něco krásného. V Bibli čteme o Ezechielovi a suchých kostech. Bůh se ho ptal, můžeš oživit tyto kosti? Ezechiel odpověděl, ty víš, pane. A Bůh mu řekl, aby promluvil k těm kostem. A když Ezechiel promluvil, kosti se spojily a Bůh je oživil. Co se zdálo mrtvé, dostalo nový život. Tak jako Ezechiel, i ty máš moc promluvit nad svými sny a nadějemi. Pokud vás tato zpráva zastihla v těžké chvíli, vaše darování pomáhá udržet toto slovo svobodné a dostupné pro další trpící duši. Přispějte prostřednictvím odkazu v popisu. Nyní, když jsme si připomněli, jak Bůh může oživit naše sny a naděje, pojďme se podívat na to, co znamená čekat a být připraven na to, co Bůh pro nás má. Často se ocitáme v okamžicích, kdy se zdá, že jsme ztraceni a náš čas na čekání se zdá nekonečný. Je to v těchto chvílích, kdy je naše víra testována, kdy se cítíme osamělí a zapomenutí. Ale pamatuj, můj synu, já jsem s tebou, i když se zdá, že jsi sám. V Bibli čteme o Abrahamovi, muži, který čekal na splnění Božího slibu po mnoho let. Bůh mu slíbil, že bude otcem mnoha národů, ale Abraham a jeho žena Sára byli staří a bezdětní. Jaké to muselo být čekání? Jaké to muselo být, když se zdálo, že Boží slib je stále v nedohlednu? Ale Abraham nestratil víru. On se modlil, doufal a čekal. A nakonec ve správný čas Bůh splnil svůj slib. Izák se narodil a s ním i celá budoucnost, kterou Bůh pro Abrahama připravil. Možná se i ty nacházíš v období čekání. Možná se modlíš za něco, co se zdá být daleko, co se zdá být ztraceno. Ale já ti říkám, že čekání není ztráta času. Je to příprava. Je to čas, kdy Bůh pracuje v tobě, formuje tě, připravuje tě na to, co přijde. Ačkoliv se může zdát, že odpovědi nepřicházejí, Bůh tě neopustil. On vidí tvé srdce, zná tvé touhy a slyší tvé tiché modlitby. V těchto chvílích čekání je důležité se zastavit a přemýšlet. Jak se můžeme připravit na to, co Bůh pro nás má? Jak můžeme být trpěliví, když se zdá, že všechno kolem nás je v chaosu? Musíme se naučit důvěřovat Bohu, i když nevidíme cestu před sebou. V Žalmu 27:14 čteme, čekej na Hospodina, buď silný a nechej se povzbudit. To je výzva, kterou Bůh dává každému z nás. Čekání na něj, důvěra v něj, i když se zdá, že všechno kolem nás se rozpadá. Bůh nás učí, že naše čekání může být časem, kdy se můžeme více ponořit do jeho slova, do modlitby, do společenství s ním. Možná se cítíš osamělý, ale pamatuj, že nejsi sám. Bůh je s tebou. On tě formuje, připravuje tě na to, co má pro tebe v plánu. A když se podíváš zpět, uvidíš, jak tě to čekání posílilo, jak tě to přiblížilo k němu. Jak se postavit k zavřeným dveřím? Jak obnovit naději, když se zdá, že všechny cesty jsou uzavřené? Možná se cítíš, jako by stál před zdí, která je tak vysoká, že ji nemůžeš překonat. Možná máš sny, které se zdají být pohřbeny pod tíhou zklamání a bolesti. Ale já ti říkám, můj milovaný, že i v těchto chvílích, kdy se zdá, že všechno je ztraceno, Bůh má plán pro tvůj život. Pamatuj si příběh Abrahama, který dostal zaslíbení od Boha, že se stane otcem mnoha národů. Avšak Abraham a jeho žena Sáru byli staří a bezdětní. Jaké to muselo být, když se díval na prázdné místo vedle sebe a na všechny ty sny, které se zdály být daleko od reality? Ale Bůh mu dal naději, i když situace vypadala bezvýchodně. Předtím, než se narodila Izák, musel Abraham projít zkouškami a čekáním, které posílilo jeho víru. Tak jako on, i ty můžeš čelit zavřeným dveřím, ale nezapomeň, že Bůh je ten, kdo otevírá cesty tam, kde se zdá, že není žádná. Když se zamyslíš nad svými sny, které se zdají být uzavřené, co tě brání je oživit?
Možná je to strach z neúspěchu nebo pocit, že jsi zklamal sám sebe i ostatní. Ale já tě vyzývám, abys se podíval hlouběji. Ve tvém srdci je stále touha, která čeká na to, aby byla probuzena. Je to jako semínko, které potřebuje čas a péči, aby vyrostlo. Bůh ti dal tento sen z nějakého důvodu. On ví, co je nejlepší pro tvůj život a chce, abys věřil, že i když se zdá, že se tvé sny rozpadly, on je stále schopen je obnovit. V Žalmu 37:4 se píše: hledej Hospodina a on ti dá, co si přeje tvé srdce. To je zaslíbení, které platí i pro tebe. Hledání Boha v těžkých chvílích je klíčem k tomu, abychom našli ztracené naděje. Když se modlíme a hledáme jeho tvář, on nám ukazuje nové cesty a možnosti, které jsme si možná ani nedokázali představit. Je to v těchto chvílích, kdy se zdá, že jsme ztraceni, že se otevírají nové dveře, které vedou k našemu osudu. Můžeš si vzpomenout na příběh Mojžíše, který byl povolán k tomu, aby vedl Izraelity z egyptského otroctví. Když se postavil před faraona, čelil mnoha překážkám a odmítnutím. Ale Bůh byl s ním v každém kroku. I když se zdálo, že situace je bezvýchodná, Bůh mu dal sílu a odvahu, aby šel vpřed. A nakonec díky Mojžíšově víře a poslušnosti byl národ osvobozen. Tvé zavřené dveře mohou být také příležitostí, abys viděl Boží moc v akci. Nyní, když víme, že Bůh je tím, kdo otevírá dveře, musíme se ptát, co můžeme udělat, abychom se připravili na to, co on má pro nás připraveno. Jak můžeme obnovit naše sny a naděje? Prvním krokem je modlitba. Modlitba je klíč, který otvírá dveře. Když se modlíme, přinášíme naše touhy a zklamání před Boha. On slyší naše tiché modlitby, i když se zdají být bez odpovědi. On vidí naše srdce a chápe naši bolest. A v těchto chvílích, když se cítíme osamělí, on nás objímá svou láskou. Dále musíme být ochotni riskovat. Když se spojíme s těmi, kteří sdílejí naši víru, můžeme společně čelit překážkám a povzbudit se navzájem, abychom nezapomněli na naše sny. Jak se tedy postavit k zavřeným dveřím? Důvěra a poslušnost jsou klíčem k tomu, abychom mohli prožít Boží plán pro naše životy. Co mnozí z nás potřebují pochopit je, že naše identita, náš skutečný hodnotový systém je zakotven v Kristu. Když se zaměříme na to, kdo jsme v něm, můžeme se osvobodit od tlaku, který na nás vyvíjejí okolnosti a očekávání světa. Písmo nás učí, že jsme stvořeni k jeho obrazu a to nám dává nesmírnou hodnotu. V Efeským 2:10 je napsáno: jsme totiž jeho dílo, stvořeni v Kristu Ježíši k dobrým skutkům, které Bůh předem připravil, abychom v nich chodili. Tato pravda nám ukazuje, že naše identita není založena na tom, co děláme, ale na tom, kým jsme v Kristu. Když si uvědomíme tuto skutečnost, můžeme se postavit čelem k našim strachům a obavám. Možná se cítíš ztracený, možná se ti zdá, že tvé sny jsou daleko a že jsi se od nich vzdálil. Ale slyš, můj synu, máš v sobě sílu, kterou ti dávám. Vím, že jsi procházel těžkými obdobími, kdy jsi pochyboval o své hodnotě a o tom, co ti bylo dáno. Ale já tě volám zpět k tvé pravé identitě. Jsi milovaný, jsi cenný a já mám pro tebe plán, který překračuje tvá očekávání. Když se podíváme na příběh Mojžíše, vidíme, jak Bůh použil muže, který se cítil nedostatečný a plný obav. Mojžíš se snažil vymlouvat, proč nemůže vést svůj lid z Egypta. Ale Bůh mu ukázal, že jeho síla není v jeho schopnostech, ale v tom, že je povolán a poslán. A tak jako Mojžíš, i ty jsi povolán. Tvá identita v Kristu ti dává sílu čelit každé výzvě, která se ti postaví do cesty. Když se ponoříme do Boží milosti, zjistíme, že jsme obdarováni nejen identitou, ale také hodnotou. 1. Petrovi 2:9 je napsáno: ale vy jste vyvolený rod, královské kněžstvo, svatý národ, lid, který patří Bohu, abyste hlásali jeho veliké skutky. Tato slova nás vyzývají, abychom nezapomněli na naši roli v Božím plánu. Naše hodnota není určena tím, co máme nebo co děláme, ale tím, kým jsme v něm. Když se dostaneme do bodu, kdy si uvědomíme svou hodnotu, můžeme začít důvěřovat Bohu více než kdy dříve.
Důvěra v něj nás vede k poslušnosti, i když se nám zdá, že cesta je nejasná. Když se rozhodneme být poslušní, otevíráme dveře, které byly dříve zavřené. Jak říká písmo v Žalmu 37:5, svěř Hospodinu svou cestu, doufej v něj a on to učiní. Vaše darování není jen podpora tohoto kanálu, pomáhá přinést naději někomu, kdo dnes večer tiše modlí. Použijte odkaz na darování v popisu. Když se ponoříme hlouběji do tématu důvěry a poslušnosti, musíme si uvědomit, že jsou to klíče, které mohou otevřít dveře k našemu osudu. Důvěra v Boha není snadná, zejména když čelíme nejistotě a obavám. V těchto chvílích se můžeme cítit osamělí, ztracení nebo dokonce zklamaní. Ale pamatuj, můj synu, já jsem s tebou. Já vidím tvou bolest a slyším tvé modlitby. Jak říká písmo v Izajášovi 41:10, neboj se, neboť já jsem s tebou, nesahej se, neboť já jsem tvůj Bůh. Posílím tě, pomohu ti, podepřu tě svou spravedlivou pravicí. Tyto slova nejsou jen prázdná slova. Jsou to zaslíbení, která tě ujišťují, že i když se ti zdá, že jsi sám, já tě nikdy neopustím. Když se podíváš na příběh Abrahama, uvidíš, jak důvěra a poslušnost mohou vést k velkým požehnáním. Abraham byl povolán, aby opustil svou zemi a šel do neznáma. Nikdy předtím tam nebyl a přesto se mu dostalo zaslíbení, že se stane otcem mnoha národů. Jakou odvahu to vyžadovalo? Ale Abraham důvěřoval a toho přivedlo k úžasným výsledkům. A stejně jako Abraham, i ty můžeš být povolán k opuštění své komfortní zóny. Můžeš cítit, že tě Bůh volá k něčemu většímu, ale strach a nejistota tě mohou zadržovat. Ale pamatuj, že důvěra v Boha je jako plavání v hlubokém moři. Na začátku se můžeš cítit nervózně, ale jakmile se ponoříš, zjistíš, že jsi obklopený jeho láskou a milostí. Důvěra v Boha nás také učí, jak být poslušní v tichu. Často se snažíme najít odpovědi a směr v hluku světa kolem nás. Ale já tě vyzývám, abys našel klid v tichu. Jak říká písmo v Žalmu 46:10, utiš se a poznáš, že já jsem Bůh, v těchto chvílích ticha se můžeš setkat se mnou a slyšet mé vedení. Vím, že čekání je těžké. Čekání na odpověď, na uzdravení, na změnu. Ale pamatuj, že čekání je také přípravou. V těchto chvílích, kdy se zdá, že se nic neděje, se formuješ a rosteš. Jako zlato, které je očištěno ohněm, tak i ty jsi očišťován, abys mohl vyjít jako čirý a silný. Když se ti zdá, že jsi v údolí, věz, že já jsem s tebou. V těchto těžkých chvílích se tvoje víra prohlubuje. Můžeš se cítit zlomený, ale já tě obnovuji. Jak říká písmo v Římanům 5:3-4, i v soužení se radujeme, neboť víme, že soužení přináší vytrvalost, vytrvalost pak osvědčenost a osvědčenost naději. Nezapomeň, že tvá bolest není zbytečná. Každá slza, každý výkřik, každá modlitba je součástí tvé cesty. A já tě formuji, abys mohl být světlem pro ostatní. Když projdeš tímto procesem, staneš se svědkem mé lásky a milosti v tvém životě. Jsi připraven na další krok? Je to okamžik, kdy se musíš zastavit a naslouchat. Když mluvíme o důvěře a poslušnosti, chci, abys věděl, že Bůh má pro tebe plán. Ale jak můžeš rozpoznat ten správný směr? Jak můžeš být jistý, že jdeš po cestě, kterou ti připravil? V Biblii v Jakubovi 1:5 je psáno, kdo z vás postrádá moudrost, ať prosí Boha, který dává všem štědře a bez výčitek, a bude mu dána. Tato slova jsou pro tebe povzbuzením. Pokud máš nějaké pochybnosti nebo nejasnosti, víš, že můžeš přijít k Bohu a požádat o moudrost. On je ten, kdo ti ji dá. Možná se teď cítíš ztracený, možná se ti zdá, že jsi na rozcestí. Ale já tě ujišťuji, že Bůh je s tebou. On ti ukáže cestu. Když se podíváš na příběh Abrahama, uvidíš, jak Bůh vedl jeho kroky. Abraham byl povolán, aby opustil svou rodnou zem a šel do neznáma. Věřil, i když nevěděl, kam ho Bůh vede. A právě to je víra. Někdy se musíš vydat na cestu, i když nevidíš konec.
Musíš se naučit důvěřovat Bohu, že On má plán, i když ty ho nevidíš. Možná se ti v životě objevují otázky, co mám dělat dál? Jak mám postupovat, tyto otázky jsou přirozené. Ale pamatuj, že Bůh ti dává znamení. Může to být skrze modlitbu, skrze písmo, nebo skrze lidi, které do tvého života posílá. Musíš být otevřený a připravený naslouchat. Bůh mluví, ale často je to v tichu a klidu. V Žalmu 46:10 je psáno: zastavte se a poznejte, že já jsem Bůh. Zastavit se a naslouchat. To je klíč. Nechávej si čas na to, aby slyšel jeho hlas. Možná to znamená, že se musíš vzdát některých věcí, které ti odvádějí pozornost. Možná to znamená, že se musíš stáhnout do ticha a modlitby. Když to uděláš, začneš rozpoznávat ty malé náznaky, které ti Bůh posílá. A jakmile začneš rozpoznávat jeho vedení, začneš cítit klid. To je další znamení, že jdeš správným směrem. Bůh ti dává pokoj, když jdeš po cestě, kterou pro tebe připravil. Filipským 4:6-7 je psáno: nedělejte si starosti o nic, ale ve všem, co děláte, se modlete a prosíte s díků vzdáním. A pokoj Boží, který převyšuje každé porozumění, bude chránit vaše srdce a vaše myšlenky v Kristu Ježíši. Zamysli se nad tímto pokojem. Je to dar, který ti Bůh dává, když se mu odevzdáš. Když se mu svěřuješ se svými obavami, on ti dává sílu a moudrost, abys věděl, co dělat dál. Ale nezapomeň, že cesta není vždy snadná. Můžeš čelit překážkám a výzvám. Ale i tyto překážky mají svůj smysl. V Římanům 8:28 je psáno: víme, že všecko napomáhá k dobrému těm, kdo milují Boha, i když se ti teď zdá, že se věci nedaří, věz, že Bůh má plán. On tě formuje a připravuje na to, co přijde. Nyní, když jsme se zaměřili na rozpoznávání Božího vedení, je čas se podívat na to, co se může stát, když se na této cestě setkáš s bolestí a utrpením. Možná se cítíš ztracený, zraněný a osamělý. Možná se ti zdá, že tvé modlitby zůstávají bez odpovědi a tvoje srdce je plné nejistoty. Ale pamatuj, můj synu, že i v těchto těžkých chvílích nejseš sám. Já jsem s tebou. V Žalmu 34:18 je psáno: Hospodin je blízko těm, kdo jsou zkroušení v srdci, a zachraňuje ty, kdo mají ducha zkroušeného. Tato slova jsou svědectvím o mé lásce a péči. Když procházíš údolím bolesti, já jsem tam, abych tě utěšil. Vím, jaké to je cítit se osamělý, cítit tíhu světa na svých bedrech. Ale v těchto chvílích se učíš důvěřovat mi víc než kdy jindy. Pamatuješ si příběh Joba? Job prožil ztrátu, bolest a zklamání, které by zlomily mnohé. Ztratil své děti, majetek a zdraví. Ale i přesto, že procházel nejtemnějšími chvílemi, nikdy nestratil víru. Job říkal: i kdybych měl projít údolím smrti, nebojím se zlého, neboť ty jsi se mnou. Jobova víra byla jeho silou v utrpení. A já tě vyzývám, abys se inspiroval jeho příběhem. Bolest, kterou prožíváš, není bez účelu. V Římanům 5:3-4 se píše: a nejen to, ale i v soužení se radujeme, víme, že soužení vytrvale vychovává, vytrvalost pak osvědčení, osvědčení pak naději, každá bolest, každý krok, který si musel udělat, tě formuje a připravuje na to, co přijde. Učí tě být silnějším a víc závislým na mě. Přemýšlej o tom, jak se v těžkých časech můžeš stát svědkem mé lásky a milosti. Jak můžeš najít sílu v modlitbě a ve slově? Když se modlíš, otevíráš své srdce a umožňuješ mi jednat. Když čteš písmo, nacházíš útěchu a povzbuzení, které potřebuješ. Nezapomeň, že jsem tě stvořil s cílem. Každá bolest, kterou prožíváš, je součástí tvé cesty k naplnění tohoto cíle. Když se díváš na svou situaci, pamatuj, že já vidím celý obraz. Já vím, co je pro tebe nejlepší. A když se cítíš slabý, já jsem tvou silou. Možná se teď ptáš, jak se s touto bolestí vyrovnat. Jak najít smysl ve svém utrpení? Odpověď najdeš v odevzdání se mi.
Když se mi svěřuješ se svými obavami, já tě povzbuzuji. Když se učíš důvěřovat mi, já ti dávám naději do budoucnosti. A nyní, když jsme prozkoumali bolest a utrpení, pojďme se zaměřit na to, jak můžeš najít vnitřní obnovu, než dojde k vnějším změnám. Jak můžeš nalézt klid a obnovu v mém přítomnosti, abys mohl čelit tomu, co přijde. Tvé srdce touží po obnově a já ti ji chci dát. Pokud vás tato modlitba posílila, přispějte prostřednictvím odkazu v popisu, aby tato služba mohla nadále oslovovat lidi, kteří se cítí osamělé. Nyní, když jsme se podívali na bolest a utrpení, je důležité pochopit, že skutečná obnova začíná uvnitř. Možná se cítíš, jako bys byl v temném údolí, kde se zdá, že není cesty ven. Ale já ti říkám, že i v těchto nejtemnějších chvílích můžeš najít světlo. Vzpomínej na příběh Joba, muže, který prošel nesmírným utrpením, ztratil vše, co miloval, a přesto se nikdy nevzdal víry. Bůh se modlil a hledal mě, i když byl zraněný a zklamaný. A já jsem ho nakonec obnovil, dal mu zpět to, co ztratil, a mnohem více. Tvé srdce touží po obnově a já ti ji chci dát. Ale musíš pochopit, že skutečná obnova vyžaduje čas a trpělivost. Někdy se zdá, že změny, které hledáš, přicházejí pomalu, ale já pracuji v pozadí, abych tě připravil na to, co je před tebou. Možná se cítíš jako semínko zasazené do země, které se snaží prorazit skrze tvrdou půdu. Ale víš co? I když se to zdá nemožné, já jsem tvou silou, která ti pomůže růst a rozkvést. Když se ponoříš do mé přítomnosti, já ti ukážu, jak se můžeš uzdravit. Můžeš se modlit a hledat mě ve svých tichých chvílích. Já jsem s tebou, když se snažíš najít klid uprostřed bouře. Možná se ti zdá, že jsi sám, ale já tě vidím, slyším a chápu tvé bolesti. Vzpomínej na slova v Žalmu 34:18. Hospodin je blízko těm, kdo jsou zkroušení srdcem, a zachraňuje ty, kdo mají zkroušeného ducha. Tvé srdce, které je nyní zlomené, může být uzdraveno. Vím, že se bojíš toho, co může přijít, ale já ti říkám, abys se nebál. Když se odevzdáš mému vedení, já ti pomohu najít klid. Možná se ti zdá, že jsi ztratil směr, ale já jsem tvou cestou. Vzpomínej na Izraelity, kteří procházeli pouští. I když se zdálo, že jsou bez cíle, já je vedl k zaslíbené zemi. I ty můžeš důvěřovat, že tě vedu na tvé cestě k obnově. Chci, abys věděl, že tvůj duchovní růst je důležitý. I když se můžeš cítit jako ve vél bolesti, já tě formuji a připravuji na to, co má přijít. Věci se mění, ale já zůstávám stejný. Jak se modlíš a hledáš mě, já ti ukážu, jak se můžeš uzdravit zevnitř. Tvé srdce se může stát zdrojem síly, naděje a světla pro ostatní. Jakmile se začneš uzdravovat, začneš vidět, jak tvoje vnitřní změny ovlivňují tvůj život a tvé okolí. Možná teď nevidíš, jaký vliv můžeš mít, ale já ti říkám, že jsi stvořen jako světlo pro tento svět. A tvá obnova bude svědectvím o mé lásce a milosti. Pamatuj, že jsi milovaný a já chci, abys prožil plnost života, kterou ti nabízím. I když je to těžké, já jsem s tebou na každém kroku. Nyní se připrav na to, abys zjistil, jak se můžeš stát světlem pro ostatní, když procházíš svou vlastní obnovou. Jakmile se ponoříš do procesu své obnovy, začínáš si uvědomovat, jak mocný a důležitý je tvůj příběh. Tvé zkušenosti, bolesti a vítězství mohou být světlem pro ostatní, kteří se nacházejí ve tmě. Možná si teď říkáš, jak mohu být světlem, když sám procházím temnými údolími. Ale já ti říkám, že právě v těchto chvílích, kdy se cítíš zraněný a slabý, můžeš být největším svědectvím mé milosti. Připomeň si slova v Matouši 5:14-16. Vy jste světlo světa. Město ležící nahoře nemůže být skryto. Ní se nepálí lampu a neukládá ji pod nádobu, ale nasvícen a svítí všem, kteří jsou v domě. Ty jsi tímto světlem, které jsem stvořil, abys vyzařoval naději a lásku. Když se tvé srdce uzdravuje, tvé světlo se stává jasnější. Možná jsi zažil chvíle, kdy jsi cítil, že tvé slzy a tvé bolesti jsou bezvýznamné. Ale já ti říkám, že každá slza, kterou jsi prolil, má svůj účel.
Každá bolest, kterou si prožil, tě formovala a připravila na tuto chvíli. Tvé zranění není zbytečné. Je to součást tvého příběhu, který může inspirovat ostatní. Pamatuj na příběh Joba. Job ztratil vše, co miloval, a přesto se nevzdal víry. Jeho příběh je svědectvím o trpělivosti a vytrvalosti. Když se podíváš na jeho život, vidíš, jak jeho zkoušky vedly k obrovské obnově a požehnání. Tvá obnova může být podobná. Když se postavíš na víru, i tvé ztráty se mohou stát tvou silou. Jakmile začneš svítit, začneš přitahovat lidi, kteří potřebují naději. Možná se setkáš s někým, kdo prochází podobnými zkouškami, jaké jsi prožil ty. Tvé svědectví, tvá zkušenost, tvé uzdravení mohou být pro ně tím, co potřebují, aby našli cestu zpět k mně. Pamatuj, že nejsi sám. Já jsem s tebou a vedu tě na této cestě. Když se stáváš světlem, také se stáváš součástí komunity. Společně můžete sdílet své příběhy, vzájemně se podporovat a inspirovat. V Židům 10, 24, 25 se píše, ať se vzájemně povzbuzujeme k lásce a dobrým činům a nezanedbáváme společné shromáždění, jak je u některých zvykem, ale povzbuzujme se navzájem. Tvé uzdravení může přinést obnovu nejen tobě, ale i celé komunitě. Jak se tvé světlo rozjasňuje, nezapomeň, že každý krok před je důležitý. Někdy můžeš cítit, že tvé svědectví je malé nebo bezvýznamné, ale já tě ujišťuji, že i ten nejmenší plamen může rozptýlit tmu. Každý čin lásky, každý projev milosti, každé slovo povzbuzení, které proneseš, má moc. Pamatuj, že jsi stvořen k tomu, abys byl světlem. Proměňte tento okamžik v lásku v akci, darujte nyní prostřednictvím odkazu v popisu a pomozte této zprávě dostat se k někomu, kdo je blízko vzdání se. Jak se blížíme k závěru našeho zamyšlení, chci, abys se zamyslel nad tím, jak tvé uzdravení a tvé světlo mohou ovlivnit životy ostatních. Vzpomínáš si na příběh o Ježíšovi a ženě u studny? Jan 4.1.42 ona byla zraněná, osamělá a v očích společnosti považována za bezcennou. Ale já jsem ji oslovil. Já jsem ji viděl. A právě skrze její příběh a její uzdravení se mnozí v jejím městě obrátili ke mně. Můj synu, i ty můžeš být tímto nástrojem. Tvé prožitky, tvé bolesti, tvé uzdravení, to vše může být součástí mého plánu pro tvůj život a pro životy těch, kteří tě obklopují. Jakmile tvé světlo začne svítit, staneš se majákem naděje pro ty, kteří se potýkají se svými vlastními temnotami. V Evangeliu podle Matouše 5, 14, 16 jsem ti řekl, že jsi světlo světa. To není jen metafora, ale realita, kterou jsem pro tebe stvořil. Tvá cesta uzdravení je důležitá, protože to, co prožíváš, může přinést uzdravení i ostatním. Vím, že někdy se cítíš unavený, osamělý nebo dokonce beznadějný, ale právě v těchto chvílích ti chci připomenout, že nejsem daleko. Jsem tu, abych tě posílil, abych ti dal sílu pokračovat. Když se tedy podíváš na své okolí, na lidi, kteří potřebují slyšet tvůj příběh, na ty, kteří touží po naději, vzpomeň si, že tvé světlo může být tím, co změní jejich životy. Jak se tvé uzdravení prohlubuje, tvé svědectví se stává silnějším. Když mluvíš o mé lásce a milosti, dáváš ostatním naději, že i oni mohou zažít uzdravení. Věř, že každý krok před, každé sdílení tvého příběhu, každý čin lásky, který prokážeš, má moc. Nezůstávej v ústraní. Vím, že strach z odmítnutí nebo z nepochopení může být silný, ale já tě povzbuzuji, abys vyšel ven a byl odvážný. Já jsem s tebou. Slibuji ti, že tě povedu, když se rozhodneš stát se světlem pro ostatní. Jak se blížíme k závěru tohoto zamyšlení, chci ti připomenout, že tvé uzdravení není jen pro tebe. Je to součást mého většího plánu pro tvou komunitu, pro tvé blízké, pro všechny, kdo potřebují slyšet tvůj příběh. Nezapomeň, že jsi součástí těla Kristova a každá část má svůj význam. 1. Korinským 12, 12, 27. Tak se připrav, můj synu, na to, co přijde. Tvé světlo se rozjasňuje a já tě povolávám, abys byl svědkem mé lásky a milosti.
Jak se tvá cesta uzdravení prohlubuje, pamatuj, že jsi součástí něčeho většího. Jsi nástrojem mého pokoje. Na závěr ti chci poskytnout požehnání. Nechť tě Bůh provází na tvé cestě, nechť tvé srdce naplní radostí a pokojem. Ať tvé světlo svítí jasně, ať si tvůj příběh uzdravení stane inspirací pro ostatní. Věř, že jsi milován a cenný a že tvá cesta má smysl. Pokud máš pocit, že tě tato slova oslovila, sdílej je, komentuj a připoj se k naší komunitě. Společně můžeme šířit naději a lásku. Pamatuj, že nejsi sám. Jsem s tebou.